Naším cílem je žít v míru a v bezpečí. Ale bezpečí a svoboda nebyly nikdy zadarmo. Musíme proto hodně udělat a někdy také obětovat. Někdy je to drahé, někdy je to bolestivé a někdy to také vyžaduje oběť nejvyšší. A právě proto si dnes připomínáme oběti těch, kteří se zasloužili o to, že můžeme dnes žít v míru. Je to připomínka toho poučení, že když se zlu ustupuje, jsme neteční a stojí se bokem, tak to vždycky skončí tragédie a to dneska vidíme na Ukrajině. Česká republika patří mezi země, které poskytují nejenom tu vojenskou materiální pomoc, ale poskytujeme i výcvik. Jsme schopni vycvičit každoročně na 4000 ukrajinských vojáků. Konečně nad Vítkovem se proletěly ty nové helikoptéry a těšili jsme se všichni na to.